jdu si balit. Když mě dcera tak nenávidí, tak odejdu hned na ty turné. Měla si mít až odpoledne, to nevadí, odjedu už navždy. Odejdi si klidně, nepotřebuju tě. Vůbec tě nepotřebuju, nikdy jsem tě nepotřebovala. Jdu do školy za holkama. Musím jít do školy, bože. Dejte, jau. Ahoj, Luno. Ahoj, nevíš, kde je Lily ještě? Ne. Počkáme na ní. Ahoj, holky. Jo, konečně se tady. Ještě máme čas, ještě mám pár minut. Jo, jasně. Aha, ohněte, potřebujeme si popovídat s Lunou. Dobře. Hned! Ahoj kluci, co chcete? Jsem tu nová, víte? To víme. My tady kazíme všechno. Budeš na něco nejvíc zlá, co umíš jinak. Vím, ublížíme na to, že budou do nemocnice. Co? Myslíte, že vám budu věřit? Dobře. Vidíte. Tak už já... Běžte. Jasně. Ale neposloucháme tě. Děláme to, protože chceme jít. Tak co ti říkali? Nechte mě bejt, nenávidím vás. Co? Nikoho nenávidím. Ani svoji mámu. Au. Já ti jdem. U Luny doma. Neměla jsem to dělat jenom kvůli těm klukům, ale potom by ublížili mi kámoškám. Jdu se najíst. Vůbec tu ten týden jsem byla hodně zlá. Ještě se napiju. U Moniky doma. Co to prostě bylo s ní? Nevím. Jo, ona byla hrozná. Au, trošku mě uhodila na hlavu, ty padám. Au. Na nohu? Jo. Pojď obvážky, to moje mamka mě učila, je vážně vyučená doktorka. Jo, děkuji moc, Lily. Tak, co myslíš, dobrý? Nebude tě to bolet? Děkuju. Už to vůbec nebylo. Děkuji, jsi ta nejlepší kamarádka. Jo, ale ještě nikdo v našem týmu chybí. No. Jo. Zavolám mamce, jestli tady můžu spát. Tak jo. Když už zavolala. Jo, můžu, to je super. Jo. Pojď, jdem si lehnout. Dobrou noc. Ležet na vozítku. A nemáš hlad? No tak dobře, dáme si něco. Tak jo. Když už se najedli. Já už jsem unavená. Já také. Tak dobrou. U Luny doma. Co to udělala? Určitě si tady budu zase muset něco říct. Jdu se najíst. Najíst? A jo, jdu se najíst. Úplně jsem zapomněla. Jako by před chvílí jídla, ale byl to oběd. Teďkom byla večera, že jo? Doufám. A už jdu spát. Ráno u Moniky a Lily. Tak co, už ti ta noha tak nebolí? No už ne, ale nemůžu na ní stát moc. Tak si lehni na ten vozík a já tě pro povezu. Nebude to pro tebe trapný, pane bože. Ne, nebude to pro mě trapný. Ach jo. Tak ti moc díky. Možná to už s Lunou bude dobře. To nevím. Možná, jo, no. A nebudeme si nic slibovat. Jo, to no. To ne, no. Ahoj, Luno. Ahoj. Nechte mě bejt. Říkal jsem vám vstat včera něco, ne? A ještě něco. Naše přátelství už nikdy nebude. Teď není. A prostě už nikdy nebude. Minulost je minulost.
Prostě nesnáším vás. Jo, a kdyby něco, Moniko, nedělej, že ti ta noha bolí, jo. Co? Ale, Moniko, teď tě bolí. Jo, bolí. Je hrozná. Keca. Co prosím, že já kecám? Uvidíte. Simuluješ, Moniko. Co dál, jako řekla jsem svým nejlepším kamarádkám. Hej, otočte se aspoň na mě, když s váma mluvím. Jo, promiň. Co, udělala jsi to, co jsme ti večer řekli? Jo, udělala jako. A teď koukněte, úplně jsou zklamaný. A teď to je součást našich plánů. Jo. Součást jakého plánu zase? Víme, že tvoje máma je Adele. Ty jsi úplně stejná jako tvoje máma. Zlá a odporná. My dva víme, že je Adele zlá. Jak to víte? To o to se nestarej. Jo. Jdu se jim omluvit. Opovažuj se. Řekněme, že je nenávidíš a budem a nic jim neprovedeme jinak. Jo, dobře. Holky. Co je zase? Nenávidím tě. Čau. Pokračování příště.